Takže ahoj lidičky, dneska vás vítám u nového videa. Dneska si natočíme, dneska si ukážeme tramvaj, tramvaj Anitru. Nevím, jaký to je typ, jak se to jmenuje, ale říká se tomu Anitra. Snad to vidíte dobře. Tak. Tramvaj Anitra. A mentr. Jo. Takže. Ježiš. Úplně byl super. Nás úplně zajímá, že ano. Ty vole. Jo, takže to se můžeme dozvědět. Je to typ Škoda 03 T6, jo. Škoda výrobce, výrobní číslo 9268. Dopravce DPMB, dodán 2003. Jo a takhle teda vypadá. Samozřejmě s ní zvonění taky bude. A kdy? To už nevím. Jo, takže takhle vypadá tramvaj Anitra. To teda můžu ukázat v jiném obrázku. Moravské náměstí. Intinská zemědělská smyčka. Ještě trošku. Jo, jak vidíte, jak tady krásně svítí. Ne. Omlouvám se moc. Jo, děkujeme takhle. Vidíte. No, za ní jede K2. Jo, tato tramvaj. Tohle. To je K2, o té si povíme příště. Jo, takže nízkopodložná tramvaj Anitra. A přesně jak. Děkujeme, že máte u mě odběr. Tak jo, u dalšího videa. Čusec!